Známý český režisér a scénárista Oldřich Lipský by letos oslavil 95. narozeniny. Při této příležitosti tak přichystala Barandovská studia jedinečnou výstavu. Na ní uvidíte téměř 40 kostýmů z filmů, které režíroval. Jsou to takové ty nejslavnější české komedie, které má rád, myslím si, úplně každý. Jsou to například čtyři vraždy stačí drahoušku, je to šest medvědů s cibulkou, Marečku podejte mi pero, Adéla ještě nevečeřela a mnoho dalších. Například legendární komedii Jáchyme Hoďho do stroje tu připomíná noční košile, do které byl oblečen pes Gregor. Pohádkovou komedii a dží Duchové zase připomínají šaty Leontinky. Tu mají rádi velcí i malí, takže to je velice oblíbený kostým, ale pak to jsou třeba i kostýmy z limonádového. Jo. K vidění nejsou jen kostýmy, ale také několik rekvizit. Pro návštěvníky je k dispozici i kvíz, ve kterém si mohou oskoušet své filmové znalosti. Mimo kostýmů, které převažují, protože díky své povaze, že se lépe skladují, tak se na nám jich dochovává nejvíc, tak je tady velký zatýkací kutfr Nika Kártra z Adela ještě nevečeřila, anebo velký obraz zpěváka z filmu Tajemství hradu v Karpatech. V součástí výstavy je také stála expozice filmových rekvizit a dekorací. Výstavní prostory barandovských studií můžete navštívit každý víkend mezi 10. a 16. hodinou.